Tak, dobrý den dneska na kanále YouTube, na kanále Robert a Petr Šachy. Já jsem Petr Koutný a mám pro vás další trénink s Bobbym Fischerem, který, jak víme, hodně studoval staré mistry a proto pro nás to může být dobré ponaučení. Podíváme se dneska na pár příkladů, ukázek, jak to krásně vidět a na konci videa mám pro vás hodně diagramů, na kterých si můžete vyzkoušet, jak jste pochopili tohleto téma. Na tahu je černý a co budete hrát? To je takový diagram na rozehřátí hlavy. Ben Larsen, Bobby Fischer, Monte Carlo 1967. A ještě mám nápovědu. A dneska to bude o věžích, takže věže potřebují volné sloupce, jsou šťastné, když jsou zdvojené a nejsilnější, když jsou u soupeře na 7. nebo na 8. řadě. To každý zná a nikoho to nepřekvapí. Ale tady jste černými a co budete hrát? A věže potřebují volné sloupce, tak dáme si volný sloupec C5. Kdyby to soupeř vzal, tak přijde B4 a vzetí nejde promat. A vidíte, jak najednou ta věžka i za cenu materiálu ožívá a ten Ben Larsen zahrál G4, ale po C4 má černý volný o pěšce, bílý slabinku na A3 a ta věžka je agresivnější, aktivnější a věžka na C3 soupeř je v pasivitě a Bobby Fischer tohleto nakonec v pohodě vyhrál. Tohleto není tak důležitý diagram, ten důležitější, možná někdo řekne nudnější, je tady a já ten diagram mám strašně rád v tom, že je strašně jednoduchý a tento obrázek si vaše hlava zapamatuje na dlouho a dlouho a ve vašich partiích to budete hodně rádi využívat. V tomto diagramu je jasný, že jsou tam dvě věžky a žádná věžka nehraje. Když se podíváme, jaký rozdíl uděláme, když tam bude volný nebo polovolný A sloupec a nebudu se dívat na pěšce, ale na sílu věžek, tak najednou tím, že jedna věžka je na polootevřeném sloupci, získává docela velkou sílu. A když vyrovnáme materiál, tak aniž by ten bílý hrál věžkou, tak jde vidět, že stojí jasně lépe a že ta věžka na A1 je věžka, která mu dává výhodu. Kdyby teďka ten bílý byl na tahu, a zahrál věž A7, tak ten bílý je skoro přivyhraný, nebo ta jeho výhoda se stupňuje a zvětšuje. Tohle je strašně důležitý obrázek, v tomto okamžiku by tam mat. A můžeme se podívat na jeden pěkný příklad partii, kdy Edmar Madnes, New York 1959, bílýma a černýma Bobby Fischer. Tak, když jste viděli tyto ukázky, tyto příklady, tak vás určitě napadne tah černého. Jste na tahu, jste černými, jste Bobby Fischer a za to vám blahopřeju. Můžeme zavřít oči a snít o tom, že zahrám jako on. A co budete hrát? Je tady volný G sloupec, který obsadil bílý. Když půjdeme do G sloupce věžemi, tak přijdu nějaké výměny a nevím, jestli budeme stát lépe nebo hůř. Přitom Bobby Fischer věděl, že věžky mají rádi volné sloupce nebo polootevřené sloupce. A já se pokusím, jestli mi to dovolí databáze. A je to přesně ten diagram. Jsme tam? Přesně tak. Takže tento diagram přesně a musí říct, co hrál Bobby Fischer. A ten diagram ještě ukážu, co je důležité. A jdeme do pozice. Tak, se tam jenom doskáču. A jsme tady. A vidíte, že to je přesně to stejné, co ten Bobby viděl a co Bobby znal. Na tomto sloupci se Bobby zdvojí. Jednoduchý. Ryze z E4. Pozor, hrozba je vzít na F6 a když doberete král na F6, dostanete nepříjemný šach mat na H4.
Bobby Fischer věděl, že věžky jsou silné zdvojené, ale ještě silnější strojené, neboli s podporou dámy, a nevadí mu pěšec. Bobby Fischer často dával materiál za to, že měl silné figurky. Dáma B7, nějaký šach, dobře. A najednou vidíte, náš diagram napadáme na B2 a partie už skoro nepokračuje. C3. Jak ten tak ještě zesílíte? Střelec C1 a všechny černého figurky útočí na pole B2. Navíc pěšec toho bílého teďka nemá žádnou cenu, protože jestliže zemře na B2 pěšec, brzo zemře i bílý král. A přesně to se stane. Pěš G2. Samozřejmě vzít na C1 nejde pro nějaký mat, takže věž G2 asi vynucenou a jdeme využít toho, že máme takovou baterii. Věž B2, střelec B2, dáma B5, hrozí dáma A5, nejenom, že hrozí a přijde, a když padne na A2, zemře i král na Když padne na A3, zemře i král na A2, proto bílý dá materiál a černý za chvíličku v pohodě vyhraje. Všecko začalo ale tady, kdy ten černý šel prostě do pozice a zdvojil věžky, strojil věžky a věděl, že věžky jsou silné na volném sloupci. Pěkná partie, krásná ukázka. A o tomhle tom bylo, nebo je, naše video, kdy Bobby říkal přesně, tohleto jsou pravidla, které je důležité v každé partii dodržovat. A i když si říkáme, jasně to známe, tak se můžeme podívat na něco, co se nám bude určitě líbit. Já se teda pokusím, jestli i mně se to podaří přepnout. A vypadá to, že ano. A teďka přichází to pěknější z tohoto videa, teda diagramy, na kterých sami sebe vyzkoušíte, jak jste pochopili to, co vám chtěl říct Bobby Fischer. Na tahu je bílý, je to z partie Bobby Fischer z Pasky z zápas o mistra světa 1972. Tak jo, kdo bude chtít, tak si to video určitě zastavte a najděte nejlepší tah bílého. Budeme se bavit o věžkách a budeme se bavit o tom, že věžky mají rádi otevřené sloupce. Když mají rádi otevřené sloupce, kde se otevře sloupec? Pravděpodobně na C-čku. Protože po tahu C3 na nějaké výměně se otevře sloupec a věžka na C jedna bude ve hře. Šance, že se otevře soupec na Dčku je malá, nebo že tam prosadíte, a proto okamžitě Bobby zahraje věžce jedna. C3, B3. Samozřejmě černý to nechce otevřít, ale když to neotevřel, tak se zavřel veškerý útok toho černého na bílého krále a stačí jenom, aby ten bílý otevřel druhé křídlo nebo našel nějaký další volný otevřený sloupec. Zahrál běž na F1. V tomto okamžiku, i když jsem říkal, že střelec v prvním díle je lepší než jezdec o čtvrt pěšce, tak samozřejmě tady je krásná ukázka, že každé pravidlo má své výjimky a někdy musíme ztratit materiál, protože v tomto okamžiku tento jezdec má možná cenu 5 pěšců a je to nejnebezpečnější figurka, která musí umřít. A je pěkné, jak ten bílý hledá šanci, kde otevře sloupce. A už má běžku na F5. No, dobrá, pojďme se podívat na další příklad. Podíváme, co tam skočil. Jo, Bobby Fischer bílý má, Carlos Albertos z roku 71, simultánka. Co bude hrát Bobby Fischer? Věžky mají rádi volný sloupec. Volný sloupec je určitě tady, tak ten tah vás napadne. Věž G1, jdeme tomu H6
a věžky jsou rádi na volném soupci zdvojené, věžky 2. A když takto zahrajete, tak hrajete jako Bobby Fischer. Bobby Fischer potom v pohodě vyhrál. Další test pro vás natahuje černý. A co budete hrát? Je to z partie Tigran Petrosian, Bobby Fischer 1971. Je tam nějaká šance volného sloupce? No určitě, určitě při nějaké výměně na D4 může být volný C sloupec. A proto věžce 8. Ta, který tam prostě láká tu věžku na volný sloupec. B5 a má B6. Všechny černé figurky jsou aktivní a jenom čekáme, jestli se nám podaří ukázat, že i v tomto případě je tam volný sloupec. A takto mají hrát vaše věžky. Mají rádi volné sloupce. Jdeme dál? Tak jo. Bobby Fischer bude bílý. A co budete hrát? Jste na tahu, jste bílýma a pojďte hrát jako Bobby Fischer. Jak je tam volný sloupec? No, volný sloupec je určitě E a C. Kdybychom zdvojili věžky na E sloupci, tak je obtížné najít nějaké políčko, kde bychom si mohli tou věžkou vlézt. Proto možná bude lepší C sloupec. A jak ten C sloupec obsadíme? No, někdy musíme zavřít oči a musíme vyměnit naši nejsilnější figurku za soupeřovou trošku slabší. V tomto případě ale určitě platí pravidlo, že střelec má cenu větší než jezdec. A věžce jedna. Je strašně pěkný rozdíl, když se podíváte, co hraje věž na A1 a co bude hrát věž na C1. Jednoduché šachy a věž C7. Věž C7, věžka na sedmé řadě, docela velká výhoda, kterou za chvíličku Bobby Fischer bez problémů vyhrál. Dáme si další příklad. Příkladů může být docela hodně. Tento je moc náročný a komplikovaný a není tak jednoduchý. Tak jo, jste na tahu, Bobby Fischer, Mark Taimanov. A co budete hrát? Já věřím tomu, že už nám to jde docela rychle, tak já to nebudu zdržovat. A bílý vzal na C5. Protože otevírá sloupec. Otevření sloupce, je tam možnost ještě, že by přišlo dáma C5 a dáma D6. To by bylo s výhodou. Teďka, když se podívám, proč nešlo vzít věžku, tak to moc nevidím, ale asi pro střelec D6, střelec E5, to tam byla asi dobrá kompenzace z věž D1. Střelec E5, dáma C5, F3 a černý zahrál, bílý zahrál F4 a otevřel si další sloupec pro věžku. Tady. Černý zahrál dáma E6 a moc dobře ví, že přijde dáma B7. Tahem dáma B7 se ale otevře B sloupec a najednou získají věžky toho černého docela příjemnou šanci být aktivní. Takže i přesto, že to stojí materiál, to Bobby zahrál a věž FB8. Je teďka další krásný příklad, jaký je rozdíl ve věžích. Teď k nám chci říct jedno pravidlo, které je docela neznámé a říká se, že v partii poznáte lepšího hráče tak, že dá do hry dříve věžky než soupeř. Tady se podívejte, že nikomu nehrají věžky a ten černý je první, kdo má ve hře věžky. To je známka opravdu silnějších hráčů. Tak jo, dáme si další, jestli bude zajímavý.
Je tady jde vidět pomaličku, že by ten bílý mohl mít ve hře dříve. Věžky natahuje bílý Bobby Fischer, černý Maje, Walter Shipman, 1971, bleskovka. D5. Jak ti střelci mají rádi otevřenou pozici, tak to mají rádi i věžky. A najednou zdvojené věžky u Tura krále. A tady jde vidět, že lepší hráč má dříve věžky ve hře. Ten rozdíl, který se stane v té pozici během dvou tahů, je prostě neuvěřitelný. A to jsou ty rozdíly, které nás můžou dál posunout v našich partiích. Bobby Fischer, bleskovka, James Core, 1971. Jde vidět, že ty věžky nehrají tomu bílému a ten bílý chce mít otevřené sloupce pro věžku. Tohle je nějaká španělská pozice a proto tah A4 je docela logický a za chvilinku tam určitě vznikne volný sloupec. Podíváme se, kdy tam vznikne a jak ta věžka, aniž by skoro hrála, věžka ani netáhla a má volný sloupec a je silná. Po několika těch silných tazích vidíte, že ten Bobby prostě tu pozici začíná tahat na svoji stranu a začíná soupeře přehrávat. Jsou to malé drobnosti, které z nás můžou udělat o hodně lepšího hráče. Wow, Bobby Fischer, bleskovka, Robert Byrne, 71. Natahuje bílý a zahrál střelec F4. Je důležité dát do hry všechny figurky a i tady to ten Bobby říká, že za cenu pěšce by získal volný soupec. A můžeme se podívat, že to opravdu za to stojí. A to jsou myšlenky, když AB1, když D1. A tady černý nerošoval, ve hře všechny figurky na poslední řadě a rozdíl v síle věžek, střelců, jezdců a koně je jasný, že ta kompenzace za toho pěšce je neuvěřitelná. A možná ještě proti Bobbymu Fischerovi. Jezdec si možná sedne sem a bude po partii, tak si tam nesedne. Věžka si sedne na sedmičku. Určitě výborná kompenzace za pěšce, která začala tady, že víme, že věžky mají rádi volné sloupce. Tak jo, natahuje černý, je to otočené správně, Robert Byrne, Bobby Fischer a Bobby zahrál věžce 2. Můžeme se na to podívat. Dáma B6. Tou obětí získala druhá věžka, volný sloupec a to jsou právě ty malé rozdíly, které dělají velkého hráče, kdy prostě je důležité vědět, že ty figurky musí hrát a musíme vědět, co ty naše figurky chtějí. Věžka na volném sloupci. A s nějakou taktikou za chvilku Bobby vyhrál. Máme tam ještě nějaký příklad, nebo nemáme? Máme. Je to bílý Maje Armando Acevedo, černý má Bobby Fischer, Mexiko 1970. Natahu černý a bude to pro vás určitě lehký. Je tam jediný volný soupec, šance, že si nějaký další otevřeme, je malý, tak pojďme bojovat o ten volný soupec. Pěš A8 a hrajeme to normálně lehce jako Bobby Fischer, prásk, prásk a náš je volný soupec a ne soupeřův. Takže jsme získali tempo a obsadíme volný sloupec. Pojďme se podívat, jestli dokážeme zdvojit figurky na volném sloupci, což je vždycky silný plán. Snaha byla i dáma A4, výměna střelců by nám bodla, vezmem, C4, B4, dáma A4. Jednoduchýma tahama, jednoduchým plánem je dobré vědět, co hledáme. Když máme otevřený volný sloupec, tak pojďme o něho hrát. Když ho má soupeř, pojďme si otevřít nějaký jiný. Ale musíme vědět, že ty věžky musí mít volné sloupce. Nehrající věžka je opravdu neštěstí v partii. Můžeme se podívat na další ukázku Bobby Fischer, Hamara Helder z roku 1970. Přišlo věž D7 a nějakou taktikou určitě je tam myšlenka tahu věž D1, kde za cenu materiálu ta věžka bude na tom volném sloupci strašně silná.
a dokonce ta pěška dala mat. Já věřím tomu, že to stačí, nebo nestačí. A stačí. Stačí. Co jsem chtěl říct, jsem dneska asi všechno řekl. Chtěl jsem říct, že Bobby Fischer věděl, co věžky potřebují a dělal všechno pro to, aby to ty jeho věžky dostali. A když to budeme hrát stejně, budeme na ty naše figurky pamatovat, tak věřme tomu, že budeme o hodně lepšími hráči. Když to hrál, tak to Bobby Fischer, Lasker, Alechin, Kasparov, Karpov, hráli to všichni skvělí hráči, tak to můžeme hrát i my. Děkuji za pozornost, jestli se vám to video líbilo, dejte nám like. Jestli nechcete přijít o další pokračování, tak určitě dejte odběr, protože odběrem nejenom, že vám dojde do vašeho e-mailu další díl, ale i díky tomu, že nás bude víc a víc, tak získáváme možnost dělat překrásnější a lepší věci. Tak jo, to je dneska všechno, těším se s vámi na další pokračování a jsem zvědav na vaše komentáře. Mějte se překrásně a někdy příště na kanále Robert a Petr Šachy. Čau.